Tak pro mě byly už tyhle Vánoce druhý s mimo rodinu a myslím, že kluci mi to vynahradili úplně super, protože je to moje druhá rodina, takzvaně řečeno, a všichni jsme si to užili a bylo to super, hodně zábavy, hodně jsme se nasmáli, takže super. Nejdřív jsme teda měli večeři, pak vlastně nejmladší hráč Čaja začal vybírat, rozdávat dárky a vždycky každý dostal dárek, ukázal ho všem, tady jsme se všichni zasmáli, protože většinou to byly, nebo teda pokaždý to byly dárky, co byly opravdu vtipný. Easy English. A pak následovalo takový superstar, kdy vystupovali mladí hráči, jako zpěváci, a bylo to super, hrozně jsme se nasmáli. Jsem dostal větnamské věci. Podle toho, jak se směju, takže dostal jsem větnamské pomůcky, jako je třeba roušky, větnamské pití a nevím, co ještě. Bylo to vtipnou formou, takže se každý nasmál na mým dárku a každý, kdo mě zná, tak se zasměje taky na tom videu. Myslím, že to mám zase na tom na sobě, je to vtipný obleček, myslím, že jsem to dostal od pana Eliáše, tak určitě mi to sluší, myslím, že vypadám dobře. Že určitě to nám pomohlo, aby jsme se skloubili všichni, kdo to viděli, jak trenéři nebo spoluhráči, tak cítili tu atmosféru, že ten tým je spolu a zpívali jsme spolu písničky a byl to neskutečný pocit cítit se mezi klukama takhle. Myslím, že to je správná cesta a doufám, že v tom budeme pokračovat. Myslím si, že doteď jsme byli trošku ve vánoční atmosféře, teď si myslím, že už se soustředíme jenom na mistrovství světa a věřím, že do toho vstoupneme s pravou nohou a už se na to všichni strašně těšíme.